Ahoj, já jsem Tomáš a moc krát děkuji, že se koukáte na Rootblog, že odebíráte můj kanál a sledujete i můj Instagram a Facebook, tady máte odkazy. Já tu dnes mám BMW 440i Cabrio. V takovéhle parádní červené barvě. O té barvě vám pak řeknu ještě něco uvnitř. Takhle vypadá. Podle mě je to opravdu moc hezké auto. 440i znamená, že je pod kapotou benzínový šestiválec. Ale teď se podíváme na kufr. Ten je se složenou střechou takhle veliký. Vypadá to, že to není moc, ale co se mi líbí, když se tam chcete dostat pro něco, tak si můžete takhle zvednout tuhle část. A zpřístupníte si kufr. Pokud tuhle přepážku dáte nahoru, máte ho takhle veliký. Ale když je přepážka nahoře, nemůžete zatáhnout střechu. Pokud víte, že někam pojedete a budete mít střechu nasazenou, tak máte takhle veliký kufr. Jinak se musíte vejít takhle, jak jsem se vešel já. Tohle dát dolů a pak můžete dát střechu dolů. Sednu si sám za sebe, to nesmí chybět. Sedačku si můžu odsud posunout, ale já to nebudu dělat, protože bych nevěděl, kam ji pak vrátit. Tak, sedím sám za sebou, měřím 184 cm a překvapivě se sem vejdu. Nohy se mi sem vejdou tak akorát, mám si je kam dát dole. Nad hlavu mám plno místa, neomezeně. Super, to by šlo. Tady jsou i držáky na pití. Paráda, vzadu se mi líbí. Jsou to normálně využitelné sedačky tady vzadu. Jasně, nemůžete si tam dát nohu přes nohu, ale to asi nikdo neočekává. Rovnou vám ukážu motor. Ten vypadá takhle. Tady ještě BMW Individual, protože ta barva je BMW Individual. O tom vám řeknu uvnitř. A ještě než usednu dovnitř, tak vám ukážu mechanismus zatahování a stahování střechy. Stoupnu si takhle sem, ať to nemáte v protisvětle a jdeme na to. A je to. Vzniklo auto s klasickou střechou. Schválně si za sebe sednu ještě teď, když je ta střecha nahoře. Kolik tam bude místa? A jak se tam nasedá? Nasedání je teda o poznání horší. Teď už to musím posunout. Tak já vyzkouším jenom kolik místa nad hlavou. Před kolenama už vím. A jde to? Nad hlavou mám tolik místa? To je fajn. No ale, střecha patří dolů, zvlášť když je takhle krásně. To se prostě neokouká. Uvnitř to vypadá takhle. Musím se přiznat, že za celý ten týden, co to auto mám, jsem střechu měl absolutní většinu času dole. Jenom když opravdu hodně pršelo, tak jsem ji natáhnul, ale prostě je to kabriolet a má mít střechu staženou. Já nastartuju, ať slyšíte zvuk motoru. Má příjemný zvuk. Není nějak extra hlučný, je prostě příjemný, je tak akorát. No a něco z ceníku.
Řada 4 Cabrio začíná s modelem 420i na 1 300 000. Tahle verze 440i X-Drive vychází na 1 687 400 Kč. Můžete mít i naftové verze, mně osobně se nafta ke kabrioletu nehodí, ale pokud chcete, můžete, nejsou moc dražší. A nebo pak ještě verzi M4, ta má 431 koní a stojí 2 316 600 Kč. Tahle verze má 326 koní a je to úplně absolutně dostatečný výkon. Řeknu vám teda rovnou spotřebu, průměrnou mám 9,9 litru. No a teď konkrétně tohle auto je tohle a jak jsem mluvil o té barvě, tak je to tahle BMW Individual a ta stojí 135 tisíc. Pokud se ptáte, co za těch 135 tisíc získáte, tak originalitu. Troufnu si tvrdit, že druhé BMW v téhle barvě nepotkáte. A druhé BMW 440i Cabrio už vůbec ne. Jinak je tady pár věcí navíc. BMW Individual interiér, ten už stojí jenom 27 tisíc. No a konečná cena toho auta je 2 271 899 korun. Musím se přiznat, že mě osobně by stačil i slabší motor. Tenhle motor má krásný zvuk, prostě je to šestiválec, zvuk je parádní. Ale já kabriolet beru jako auto na kochání, ne na zdolávání rychlostních rekordů, ale prostě já chci mít staženou střechu a chci se kochat. A k tomu mi stačí i nižší výkon, úplně v pohodě. Já dozadu ještě nainstaluju ochranu proti větru. Ono pak bude líp slyšet. A i tak radši mám i druhý mikrofon, protože nevím, jak dobře mě bude slyšet. Alespoň vám ukážu, jak to vypadá, jak se instaluje. Takže takhle, tady zachytit. A tady taky. A je to. S touhle ochranou se dá jet i na dálnici 140, v autě je trochu hluk, jasně nemáte střechu, ale jde to. Dejí se zatáhnout i okýnka, pak je to ještě o dost lepší, ale jel jsem 140 i bez toho a jde to taky. Trošku vám fouká do vlasů, ale tak to chcete, máte kabriolet. Zapnu kamerku, ať to všechno máte krásně na očích. Musím přiznat, že jízdu s tímhle autem si absolutně užívám, od začátku do konce, protože je to něco jiného. Jízda v kabrioletu se dá trošku přirovnat k jízdě na motorce. Když je vedro a jedete, tak je vám příjemně. Jakmile zastavíte třeba v koloně, tak se začnete péct. Na druhou stranu tady oproti motorce můžete vždycky zatáhnout střechu a zapnout klimatizaci. Nejsou tu odvětrávané sedačky, ty bych možná docela chtěl, protože bylo by to příjemnější takhle, když svítí slunce. Co je tu ale úplně skvělá věc, je tohle. Z toho otvoru vám fouká teplý vzduch na krk a je to úplně absolutně super příjemné. Něco takového bych chtěl i v normálním autě, nejenom v kabrioletu, to je prostě super. Plus vyhřívané sedačky, vyhřívaný volant, takže i když se jdu projet večer, když je třeba 18 stupňů, tak je tu příjemně. To ale není jediná podobnost s jízdou na motorce. Další podobnost je ta, že se kabriolety mezi sebou zdraví. A nezáleží na tom, jestli vy máte BMW a proti vám jede Mazda. Stejně se pozdraví. To je hrozně příjemné. Kabriolet je podle mě auto, které se nekupuje úplně rozumem, ale kupuje se srdcem. Je to auto, které nepotřebujete, ale chcete. Ano, pokud máte třeba metrové afro, tak je to volba rozumu. Protože se střechou byste se do auta nevešli, ale těch případů nebude tolik. Prostě kabriolet je o tom užít si tu cestu. A k tomu není potřeba nějaký vysoký výkon. Já většinu času, co jedu takhle se staženou střechou, jedu okolo 90-100. Úplně v pohodě, takhle si pluju krajinou. Vždyť se podívejte, jak je to super. Ten kontakt s tou krajinou. Je pravda, že občas narazíte na to, že krajina trošku smrdí. Ale to k tomu patří. Tohle auto vás i motivuje k tomu, nedělat nikomu žádné naschvály a podobné věci, protože pokud by na vás někdo vyběhl, vy jste tady absolutně nechráněni. Než zatáhnete střechu, no tak to už je dávno pozdě. Tak, teď si nejsem jistý, jak mě slyšíte. Každopádně při 90 km/h motor točí 1250 otáček. A možná je tu trochu hluk, ale nefouká tu.
Já zpomalím na takovéto kochací tempo, abych vám mohl ukázat, že při 50 motor točí 1100 otáček. Já zatáhnu okýnka. Můžete takhle jedním tlačítkem zatáhnout úplně všechny, což je super, takže teď už tady mám v podstatě naprosté ticho. Ono tohle auto má příjemný zvuk, primárně poháněnou zadní nápravu a možná to papírově vypadá, že je to sportovní auto. Pokud natáhnu střechu, tak možná i ano, ale jak říkám, já jsem za celou dobu jezdil pořád jenom se staženou střechou, protože tak to má být podle mě. Ale vždycky můžete přepnout i na režim sport. Na režim sport docela dost stuhné řízení a nejde konfigurovat ten režim, takže prostě je takhle tuhé a nejde s tím nic dělat. Pro mě by bylo lepší trošku měkčí řízení a naopak na režim komfort je zase až moc měkké. Pro mě by bylo ideální něco mezi. Ukážu vám ostřikovače, jsem sám zvědavý, jak je to vyřešené, jestli mi sem dovnitř nepoteče ta kapalina, tak až pojedu, tak jdu na to. Stírače jsou úplně perfektně tiché a stírají krásně. Zrychlení z 0 na 100 vám ukážu v noci, stejně jako klaxon. No a když o tom mluvím, tak se pojďme podívat na světla do tmy. A je tu tma a takhle to tu vypadá. Mám staženou střechu, jak jinak. Ambientní osvětlení ve dveřích, dokonce i vzadu. I tady osvětlení interiéru takhle ze zhora, takové červené světlo. To se dá změnit. Takhle je osvětlení, vnitřní osvětlení. Teď je klasik a je to tohle červené a dá se dát sport. A to je bílé. To bych možná čekal obráceně, ale tohle je teda sport a tohle je klasik. To se sem hodí víc to červené, protože všechno podsvětlení je červené. Takže hlovky, přední, zadní, blinker a jdeme se na to podívat. Všechna světla vzadu jsou LED, mlhovky dvě, silné, blinker opravdu veliký a ten podpis těch světel je opravdu moc hezký. Blinker v zrcátku vidíte zezadu a je opravdu hodně veliký. A vepředu mlhovky jsou LED, denní svícení, nebo teď to jsou parkovací světla, jsou LED a blinker je opravdu veliký, také LED. Takhle vypadá v noci se staženou střechou, já vím, že toho moc nevidíte. Já to všechno vypnu a jak svítí světla, ta svítí takhle. Jsou to LED světla a natáčejí se, dálková světla jsou automatická a adaptivní. Takže to všechno doufám vyzkouším. Ačkoliv má jízda se staženou střechou vždycky prioritu, tak teď ji radši zatáhnu, protože budu dělat zrychlení z 0 na 100, tak aby to třeba nějak neovlivnilo aerodynamiku. Automatika dálkových světel se aktivuje tlačítkem na páčce, takže a už to svítí. A nad jakou rychlost se rozsvítí dálková světla? 40, takže při 40 km/h. Tady je dobře vidět to natáčení. Snad je to dostatečně vidět. A rovnou zrychlení z 0 na 100. Příjemně zatáhne. Tady je vidět vyhýbání světel. To funguje úplně super a fakt v něj mám plnou důvěru. A zrychlení z 0 na 100 ještě jednou. Ta převodovka řadí docela tvrdě, je opravdu cítit, že zařadila. A myslím, že zrychlení slušné. Já ale tady všechno přepnu na klasiku a pohodlí. Přede mnou jede auto, světla se úplně ukázkově vyhýbají.
takže já vidím dobře a zároveň ho vůbec neosilňuju. Jak slyšíte, tak když je natažená střecha, je tady úplné ticho, jako v klasickém autě. No a jak zní klaxon? Takhle. Rozdíl mezi potkávacími a dálkovými. Tohle jsou potkávací, tohle jsou dálková světla. Potkávací, dálková, potkávací, dálková. A automatika. Paráda. Svítí opravdu silně. Jas podsvětlení tady uvnitř si můžete jednoduše stáhnout kolečkem, to je prostě paráda. Takže žádné lovení v menu. No a to bylo z noci všechno. Ukázal jsem vám světla, jak auto v noci vypadá, zrychlení z 0 na 100. Takže já teď stáhnu střechu, no a zpátky do dne. Tak vítejte zpátky ve dne. Už jsem říkal, že si tu jízdu užívám. Já vím, že jsem to říkal, ale řeknu to ještě jednou, protože je to tak. Třeba teď jsem jel z domova nějakých 110 km, abych si zajel na kafe. Proč? Protože jsem chtěl, protože to bylo super, protože mě to lákalo, protože ze stejného důvodu, z jakého si člověk pořídí kabriolet, protože prostě chce. No a teď takhle v 7:30, zapadající slunce, ideální teplota, to je prostě naprostá paráda. Plný plyn na konci obce. To bylo na komfortní režim. Funguje tu bezdrátový Apple CarPlay, je tady Hi-Fi systém a hraje dobře. Ale když máte staženou střechu, tak tu kvalitu reprodukce úplně neoceníte. Tady je hlavní reprodukce Vítr ve vlasech. Tak a na konci obce zrychlení, takhle na sportovní režim. To auto dokáže jet rychle, má na to sílu, ale já nevím, mě to prostě nějak neláká. Já bych si radši stáhl okna, teď je nechám nahoře, protože jinak by nebylo nic slyšet. A jen tak bych si plul krajinou. Pokud natáhnete střechu, tak se logicky to auto ještě zpevní, takže na nějakou zatáčkovitou okresku to bude vhodnější. Tohle auto díky té plechové střeše získává takovou tu univerzálnost, protože s ním můžete jezdit i v zimě. Když někde zaparkujete, tak se nemusíte bát, že vám tu střechu někdo prořízne. Máte plnohodnotné auto s nasazenou střechou a plnohodnotný kabriolet, když ji stáhnete. Jenom si logicky vybírá daň ve velikosti kufru, což jste viděli. Tak, a jak si poradí podvozek tady se silnicí v havarijním stavu? To tam bylo napsáno, že v havarijním stavu, takže to si nic nevymýšlím. Úplně v pohodě, jedu na sportovní režim. Tady je asi zbytečný, tak já si dám takhle komfort. Na paráda. Jenom doufám, že nepotkám nikoho v protisměru. Ale řekněte, není to nádhera? Já stáhnu ty okýnka. To je super. Takže podvozek je krásně pohodlný. Takže navigace dokáže vést i takovouhle cestou, ale asi je to ta nejlepší volba. Kdyby se dala přenášet i vůně a atmosféra, tak byste úplně cítili, jak to tady prostě voní a to zapadající slunce k tomu, že je tady takováhle otřesná silnice. No a tak prostě pojedu pomalu. Já zase zatáhnu, už pojedu rychlejc. Jak se říká v Anglii, i jeden sluneční den v roce je dostatečný důvod k tomu pořídit si kabriolet. A u nás máme takových dnů plno, takže plno důvodů pořídit si kabriolet. Tohle je auto, které si nepořídíte, protože ho potřebujete, ale protože ho chcete. No a klidně zvolte ten slabší motor, ušetříte nějaké peníze a podle mě to úplně stačí. A klidně i ten naftový.
ale tam už úplně přijdete o ten super zvuk, pokud tedy nejste milovníci zvuku naftového motoru. Motor občas příjemně zabublá, ale není to žádná divočina. Plný plyn na konci obce na sportovní režim. Sedačky jsou pohodlné, sedák se dá prodloužit, dá se nastavit jeho sklon. Mají dobré boční vedení, které se dá ještě zvětšit, takže když je člověk hubený jako já, tak je to super. Jsou možná trochu tvrdší a kdyby byly odvětrávané, tak mají ještě další bod k dobru, ale podle mě jsou fajn. Napojení na dálnici v pohodě. Hlučnost je tady trošku vyšší, to asi slyšíte. Nevím jak moc. Při 130 km/h motor točí 1850 otáček a při 140 přesně 2000 otáček. A překvapivě tu při 140 není o moc větší hluk než při 130. Ale jasně, pokud bych věděl, že pojedu po dálnici někam dál, tak nasadím střechu a mám plnohodnotné dálniční auto. Takže nějaké moje shrnutí BMW 440i Cabrio. Je to zajímavé auto. Podle mě je opravdu hezké, zvláště v téhle zářivě červené barvě. Má výborný motor, který skvěle zní, pohodlný podvozek, pevnou skládací střechu, takže je použitelné i v zimě. A nabízí ohromnou dávku originality a takové zážitkové a požitkové jízdy. Takového auta je potřeba si vážit, protože vemte si, kolik je na trhu kabrioletů. Moc jich není. Interiér možná nepatří k nejmodernějším, ale mně se líbí a je naprosto funkční a kvalitní. Takže podle mě, pokud už chcete kabriolet, rozhodně zvažte i BMW řady 4. A jak jsem říkal, klidněji se slabším motorem. A nebo pokud chcete, tak klidněji s naftovým motorem. Možná není nejrychlejší v zatáčkách, možná není nejpraktičtější, ale stejně se na tu jízdu těšíte. Protože stáhnete střechu a absolutně si to užíváte. Ale je to vážně až překvapivě praktické auto, do kterého se vejdou i 4 dospělí. A to ve světě kabrioletů není úplně častá věc. Jistě, kufr není největší, ale s tím se musí počítat. Za ten zážitek to stojí. Tak, moc krát děkuji, že jste se koukali na tohle video, doufám, že se vám líbilo. Budu moc rád, pokud mi dáte odběr, kouknete se na můj Instagram a Facebook. No a já se na vás budu těšit u dalšího auta, to už bude mít střechu. Tak zatím ahoj!